Čau všem, já vás vítám u nového videa ze hry Hearts of Iron 4. No a dneska tady máme opět, jak už jistě všichni poznáváte, naše fašistické Československo s tím, že dneska nás čeká velice důležitý a řekl bych finální meč mezi tady zbytkem Neapole nebo státu Neapol, jakožto dobytí tady Palerma a celkově Sicílie. A s tím, že musíme ještě tedy dobít, jak jste mi i psali do komentářů, nebo někdo jste mi to tam psal, musíme dobít tady Mongolsko, které vzniklo jako v podstatě, dalo by se říct, nová mocnost, frakce Kominterny. S tím, že si myslím, že by to nemělo být úplně problém, myslím si, že by se nám to mohlo v pohodě povíst, snad. Samozřejmě to se všechno ještě uvidí, ale jednoduše. Jde o to, že asi teda začneme hlavně tady v tom Palermu, respektive v té Sicílii, s tím, že tady si myslím, že by ten push už neměl být úplně problém. Tady ty divize ještě potřebují dojet na to bojiště, na to pole, ale to by taky nemusel být problém, jo, když se podíváme, ještě tady jsou nějaký vzadu. Ale vesměs už tam všichni jsou, teoreticky, tady, ano, vidíme na hranici, tak snad válka s Mongoly nebude problém, jako neměla by, ale tak uvidíme. No a myslím si, že to bude fajn. S tím, že teda vznikají tady malé bojůvky mezi Španěly a všemi v podstatě zeměmi, co se týče Alice. Což se nám vůbec nelíbí, protože my se snažíme udržovat určitý vztah s těmito zeměmi a nechci s nimi teďka dojít k potyčce. Jinak co? Moment, momentum. Takže pozor, Británie. 61% pro fašismus a my bychom měli vyvolat okamžitě fašistický protest, protože to by nám mohlo velice pomoct. Asi celkově, nevím úplně kde přesně, prostě všeobecný protest. Myslím, že přestaneme boostit fašismus, aby to nevyvolalo referendum. A jo, to bude fajn, to je přesně to, co jsem chtěl, aby jsme k tomuto bodu došli. Je to velice důležité pro nás momentálně. A to samé uděláme i v USA, ale až tam bude asi takových 55%. Tak nějak tak bych to asi viděl. Zhruba. No. Takže tak, no, asi se teda vrhneme, počkat, jak to tady vypadá, docela dobře, Španěláci se tady celkem drží, jak se na to můžeme podívat. Oni Amici nemají ty divize úplně nějaký jako vítězoslavný, když si to vezmete tady, takže v pohodě. Tak, já se tady mrknu dolů, tady už to drží jen Sověti, tak by to mělo být v pohodě, asi nebudeme muset dělat náš tajný plán, kdy se budeme muset vracet tady takhle sem nahoru. K tomu doufám nedojde. Tak, kde pak máme? Tady máme protest, necháme si ho tak asi středně, no, střední prioritu, upgrade nechci, potřebujeme hlavně doplňování a to je tak nějak všechno. Dobrý, se mi to strašně seká z nějakého důvodu teď už, protože jak tu hru mám rozjetou už dlouho, tak až jak to znáte. Nebo minimálně vy, co máte takový ty klasický počítače, jako nemyslím, ty borce, který tady přijdou prostě s počítačem za 100 000, tak ty se mě budou tady asi smát, že se mi to seká, že jo, to jako chápu. Ale mně to vždycky funguje tak, že prostě řekněme na nějakých 5-6 epizod je to úplně v pohodě, nebo myslím si to teda nějak tak. A pak prostě se to nějak začne pomalu, ale jistě sekat a no, když se na to podíváme, tak ty Sověti tady asi budeme stejně muset udělat náš tajný plán, který vesměs není úplně tak jako na škodu. Přemýšlím teďka, jak ho udělat, aby to bylo efektivní, nebo co nejefektivnější. Já už vím takhle Neapol, takhle, povedem to sem do spot a oni se vlastně chytí takhle do pasti a my pak jenom odfigneme tady dole. To by mělo být relativně v pohodě. Tak. My tady utečem, doufám, že Španělé to jakoby nevydrží. Jakože neměli by. Tak. Přeskoumalo se nám rázem strašně moc věcí, tak já se podívám, v čem by bylo dobré pokračovat. Možná taky ty radary trošku. Neříkám, že ne.
Tak, co se týče tady děl a celkově, no tak to je asi zatím v pohodě, tady bych to taky nějak extra neřešil, možná tady to letectvo si nějak vyjedeme v pohodě, tak. Tady si můžeme dát ještě obleky do tepla a mělo by to být relativně v pohodě. Nevím, jestli si chtějí do té pasti kvůli tady Španělákům. Ale uvidíme. Zatím se přesuneme semka nahoru. A moment, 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 co se tady děje? Jo, to jsou ty bojůvky, ale dobrý. Mě to vždycky tak jako vyděsí, že hej, prostě co se tady děje, jo, ale v pohodě. Tak, my se radši mrkneme tady nahoru k Mongolsku, protože to mě začíná velice triggerovat a už bych chtěl, aby byl války tady konec. Tak. S tím, že tedy, no, ty divize prostě než sem dojdou, to je, tady, no, ta infrastruktura, bože, to musí být strašný. Úplně katastrofický, jako. Úplně na zabití, vyloženě. No. Mě tady neodříznou teďka tu divizi, která je totálně jako aggression, ale nemělo by to být úplně to. Měl by to být problém. Tak, co, no, to je prostě extrém tohleto. Tak, co prosím? Wow. Tak to není příjemné. Já ale nemůžu teď prostě Španělům pomoct. Jako nezlobte se na mě, já jim teďka seriózně nemůžu pomoct. To je prostě ten problém, já jako... Co já tady teďka zmůžu, jo? Tady Španěláci totálně jako brikulujou s třema divizema, který můžou klidně poslat do píče. Myslí si, že na nich stojí svět asi, nebo co? Já nevím. Moment, já se ještě podívám. Tak máme to tady bráněné, co se týče loďstva, tak by to nemělo být problém. Tady, co se týče vylodění, nevím, no, nevím. Moc nevím, jak to funguje, takže jako... Jednou se nám podaří vylodit bez loďstva, po druhý zas ne. Já prostě nevím, mě to přijde. Takové velice zajímavé. Tak, heavy bomb, počkat. Torpédo bombry, jasně. A tady máme maši. Jasně. Chápu. No, já nevím přesně, co teďka zkoumat, jo. Teoreticky bychom mohli nějakou lodní doktrínu, dámy a pánové, ano. Sice nemůžeme vůbec placeovat a vyrábět lodě, ale to nevadí, jasně. Budeme dělat lodní doktrínu, ano. Přesně to je to, co chceme. Tak, co pak to tady vezmeme si od Francouzů? Ale my jsme s Francouzema na rozdíl od Španěláků úplně v pohodě, Španělé, jo. Prostě Španělé mají potřebu se do všeho plíst, měli se na to radši vysrat, měli říct, hej, my nechceme válčit tady, prostě nechceme, prostě ne, a bylo by to všechno OK. Takže borci prostě se takhle nechali ochcát, ty jsou úplně v prdeli, zmačknutý, jako my prostě nemáme na to válčit tady se spojencema, jako. My na to seriózně nemáme, počkat, ale kdybych jim aspoň zrušil, jo. Zrušíme jim to, ať prostě jsou teďka najednou rázem úplně v loji. Tím jim vlastně aspoň seberem ty divize, ne? Jestli tomu dobře rozumím. Já moc nechápu, jak to... Jo, tak oni teďka... Ne, oni prostě se stáhnou, jakoby. No jasně, ale... Ať aspoň tohle to vyřešíme, jo? Ať tam prostě nejsou ty Briti. Co pak to tady ale je? Už to totálně sere. Dobře, to asi nepůjde. Budeme se muset vrátit na frontu, fakt super, ty vole. A prostě to pušnem teda, no. Jelibo puš. Tak musí být push. A čeho máme nedostatek, mě řekl. A tak ty vole, to je fakt hrozný. Jo, aut máme nedostatek dokonce, jo, no tak to je vážně nehorázné. Dobře, no tak vezmeme trošku od pušek. Pušek máme přece jenom dost. Chybí nám samozřejmě tanky, tak to je logické. Možná je budeme muset teďka odstranit z divizí na nějakou dobu. Protože bohužel, fakt, prostě tanky nejsou, jako. Prostě přiznejme si, momentálně tanky nejsou. Chvilku jsme je měli, teď je zase nemáme, no prostě. Jakože je to fakt smutný, no, ne, jako co na to říct, no, prostě tak. Dobře, no, tak, teďka si tam zkusíme. Kolik tady máme divizí? Jako my tady máme tak zvláštně rozmístěné divize, které jako moc nevím, co tady. No, jo, oni se jako rozmístějí po ploše, ano, dobře. Chápu. Co tady? Tady to vypadá aspoň zajímavějíc trošku. Nasledování minimálně určitě.
ale já, mě už to prostě úplně sere, jako tohleto, to se nedá. A Španělové, tak ty dopadly jakože dost smutně, no. Jakoby hodně smutně. No, oni by ještě chtěli nějaký území bez tak si nárokovat, to ne. Všechno bude naše. Čekaj, kde je vlastně s náma, že jo? Jasně tak, jo, Rumuni, a co dělají Rumuni, mě teďka řekněte, seriózně, co dělají Rumuni, ty si držej svoji zemi a vůbec nic nedělají. Ty prostě jenom seděj a čuměj a přihlížej. To je fakt jako dokonalý, no. Jakoby super. Zupa. Ty vole. Ještě se podívám tady takhle. No a tak co se týče těch protestů, tak on už to zase tak nestoupá. 84% to bylo vlastně i minulé, ne? Nebo něco takového. Jsem se naposled tenkrát koukal a bylo to naprosto v pohodě. Tady taky. Prostě všechno v klidu. Jakože samozřejmě ty čísla jsou vysoký, chtělo by to o dost menší čísla, ale tak na to třeba Itálie, 42%, na to, že tam je prostě jako, že vůbec nekontrolujeme vlastně, že jo, tak why not, jako. Nějak hodně železa, ne, řekl bych. Jo, to asi těma tankama, nebo nevím, nebo to asi ne, já nevím. Já nevím. Třeba tady pušnout prostě. Čo, ono by to bylo mnohem jednodušší, kdyby jsme se normálně stáhli, jenomže jak to mám asi přikázat těm Španělům, že jo? OK, počkat. Co se dostalo se Španělskem? Aha, jo. Katalánsko, jo, dobře, no. Jo, super. Nádherný. Komunistický Španělsko na dvě půlky, takhle jo. Aha, dobře. Tak... Co to je? Co to je? To je blivaj, znamená. To je kemr. To je prostě úplně... Fuj! No, tak... Co na to říci prostě, no. Španělé to tak nějak jako vzdali. Počkej, Rumunsko... Ale tak Rumunsko nemuselo kap... Neříkejte mi. No, oni no nekapitulovali prostě, nebo co? Když já nebudu pak moc válčit prostě s těma Alisa, to nezvládnu. Já vám to nechci říkat, já to prostě nezvládnu. To se prostě nedá. Však to vůbec nedává smysl. Oni prostě... Však podívejte se, jako co všechno ovládají. Já budu rád, když tady prostě dobojou jako... Totálně Palermo. Když si ho dobijou. A počkat, ale tak teďka je výhoda, my uděláme náš plán, protože teďka už tady nejsou žádní otravní Španělé. Kteří by nám tady kazili naše plány, takže my takhle můžeme udělat tohle přesně. Ano, přesně tohle chceme. A uděláme taky. Tak. A neříkejte mi, že kapitulovala i stát Jižní Ameriky. To se mi teda vůbec nemělo brát do frakce radši, že jo? Nicaragua třeba. No jasně, jsou falíci ty vole. Juli s náma, vole, to je... Kriste. Argentina, počkej, a to snad ne. No taky, že jo. Ty vole. No tak to... Tak tohle to... Jako z hlediska frakce je to opravdu smutný, jo. Přišli jsme úplně o nejvíc jako... Partnerské státy, dal by si říct. Ale prosím tě, stáhněte se, jo, kluci, stáhněte se úplně v klidu. Necháme si je nahnat pěkně do chřtánu. A pak je pohřbíme, jako jsme to udělali s Italy. Možná. Možná taky ne, ale tak to se ještě uvidí. Chtělo by to, aby se všichni nahnali sem v podstatě dopředu. No tak jestli se to povede, uvidíme, ale...
Co to Mongolsko, jak to vypadá? No, velice zajímavě, řekl bych, ale asi docela v pohodě. Já bych tady asi nastavil, že nemusíme pušovat úplně do krve, protože tady to není úplně radno, řekl bych. Po tom vyčerpání s tou infrastrukturou. Jo, vidíte, že hodně se jich sem nahání, což je fajn. Okay, musíme trošku jako brát železo zase. To nevadí. A proč pak tady stojíte, kluci? Proč pak tady stojíte? Pojďte dál. Jen pojďte dál, kamarádi, jen pojďte dál. Však oni se chytí do pasti, ještě uvidí. Oni se takhle nechají vyčerpat totálně a potom... Jo, jakoby velice fun, řekl bych. No, to bude sranda. Bude srandý kopec. Sranec kopec, tak počkat. Ještě vydržíme, až se sem všichni naženou, ideálně co nejvíc. Já nevím, jestli jsou to jako všichni, no, asi to fakt nejsou všichni, že? Asi fakt těžko, no tak teďka by to bylo dobrý takhle pušnout tady dole. A bude to nádherný, bude, a vidím, že to vyjde, no, ty naše divize jsou na tom teda taky výjimně. Víte co, povoláme tam normálně mariňáky. Je to takové blbé, ale povoláme tam normálně seriózně mariňáky. Ježišmarja. Jako momentálně to nevypadá úplně hezky, ta situace, no, jako abych řekl pravdu, ale tak... Jako co na to říci, že? Tak můžeme vyrábět tyto lepší torpédo bombardéry, které vlastně vyrábět nemůžeme, protože na to nejsou továrny prostě vůbec. Jako. Super. My máme tak slabý divize, nebo? Jako já teď přemýšlím, my to fakt asi nezvládne, nebo já nevím. Jak jsem odebral ty tanky, tak je to úplně hrůza prostě, jako my jsme schopni porazit tady nějaký neapolský šity, jako totální, jo, nebo jako o co jde, nebo já to nechápu nějak teď. Já tomu seriózně nerozumím. Dobře, ještě jednu divizi, prostě musí tam přijít co nejvíc vojáků, teď je to osudová situace, jestli se nám to nepovede, tak už nic. Už se nám nepovede seriózně nic. Pojďte, kurník. Mě ještě jednu divizi, prosím. Ale to nejde, tohle to je nemožný, jo. Tak to by mělo být v pohodě, no, tak jako teď už to snad bude, no. Nějací sověti se sem zapojili, ale to nevadí. To je v pohodě. No, výborně, a my teď můžeme udělat jednoduchý plán, a to je takhle hezky sejmout. Jo, super. Oni nemají zásobování, takže teďka přijdou všechno. Nádhera. Výborně, přesně to jsem chtěl, tohle jsem měl v plánu, teď jim tady poumíral takový divizí, no neuvěřitelné, dámy a pánové. Tak a teďka se vrátíme semka, počkat. Se vrátíme semka, nemělo by to být už tak těžké, mělo by to být v pohodě. Mělo. Jestli bude, nevím, ale tak doufejme, no. Jako, asi jo. Tak. Možná bych začal trošku zkoumat tady do raket, protože rakety jsou naprostá ničivá pecka. A mám to velice rád, takže... Takže rakety. Tak. No, jedna divize nás tady už opravdu nezastaví, to už bude procházka růžovým sadem, pokud tady samozřejmě nebudou ještě nějaký. Když tak prostě zopakujeme naší strategii, vidíte, že to funguje naprosto krásně proti AIčku. Naprosto. Tak. Jako teoreticky, kdybychom se dostali do války s Alice, tak by bylo úplně super tady nejdřív odfiknout všechny tyhle ty divize. Nejdřív je jako sežrat v uvozovkách, že jo. Pak samozřejmě hlídat si hranice, tady, jenže on jich je tolik. To je samozřejmě, no jasně, to není, jako neexistuje podle mě reálně šance, že bychom mohli nějak defendit, jako. A to teď myslím jako seriózně. Podle mě neexistuje šance, že můžeme defendit. Protože kolik je prostě států Alice, jako. To je úplně jako nechutný, úplně řekl bych. Dobře. Aha, my nemůžeme, jo, tady. Dobře, to nevadí. Jo, jak to ještě vypadá tady s převratem v Británii? 34%, tak to ale není tak hrozný, na to, že to je první epizoda, co jsme začali vyvolávat tady právě vzpouru.
co to je, kde to vázne, dámy a pánové, my potřebujeme pušnout Palermo přeci, no tak... Kriste pane, kdyby se prostě rozhodli, že se na to seriózně vykašlou, dobře, no, super. Tak, tady mariňáci taky začali nějak totálně jako protestovat, řekl bych. No, to je jedno, koukněme se sem, co se tady sakra děje, mě řekněte, vysvětlete mi někdo, kdo to tady, jako, kdo tady tomu velí. Co je to za pitomce, nebo jako... O co tady jako jde? Moc to nechápu. Ty divize to tady jako seriózně nezvládají, nebo... Ty vole, ježišmarja, já jsem tady zase nastavil tu píčovinu. Hej ne, to prostě není možný, to je jenom je nelidský, ty vole. Já nevím, jak to udělat jako aby... No, dobrý, no tady ten vlastně klidně může províc, to je jedno. Dobrý, uděláme tady takový jako menší push, ale tyva, to prostě nejde, tady nám uhynou zase dvě divize. Jakože, jo, super, jo, jako, já jsem naprosto spokojen, ty vole, máme z 17 už jen 15, no naprosto příšerné, ale tak, jako, já prostě nevím, ty vole, to je prostě hrozný úplně. A výborně, Palermo naprosto padlo, nemají vůbec šanci. Vůbec nechápou, co se tady právě děje, jakože. Očividně. Tak. Já zas moc nechápu, co se děje s těma továrnama, jo. Nebo jako chápu, ale... Je to velice nepříjemné. Co už. Tak a tyhle ty divize teďka můžeme v klidu. V klidu, protože my nikde jinde už neválčíme. My je v klidu můžeme klidně tady... povolat sem, než tam dojedou, to nejde, to je prostě strašný úplně. Tady sem nahoru, do Mongolska, push, potřebujeme to Mongolsko dobít za každou cenu. Ať tam obětujeme klidně 100 000 mužů nebo 200 000, to je jedno, hlavně ať to dobijeme už. Protože ty Mongolové jsou prostě naprosto aggression, jako ty si prostě řekli, hej, jako my prostě nepadnem, my prostě nepadnem. Jo, super, vyškrabávání sudu, jo, tak nemají prostě manpower, tak musí mít vyškrabávání sudu, super. 12 divizí nás tady drží, jo, jo, dobrý, jakože, podle mě mají war support plus 50 000%, nebo nevím. Protože, kámo, jako tohleto nechápu, jako nechápem. Tak. Dobrý, co se týče železa, máme tady nějaké problémy z nějakého důvodu, ale dobře, to nevadí. Ještě vezmeme od Číny, proč ne, že jo? Čínu jsem chtěl taky někdy dobít, ale to se nám fakt asi nepovede, očividně. No. Nové tanky, proč ne? Vůbec jsme nezačali vyrábět tamty, ale rovnou začneme s novými. Není problém, řekl bych. Já si myslím, že v tom není žádný problém. Tak, co se týče infrastruktury, ale industrializace. Dlouho jsem tam nic neskoumal. OK, 19.45, tak na to je, máme ještě dosti času. Šmare. V tom případě není co řešit. No, tak já nevím, dámy a pánové, kde jsou všechny divize, jsou doufám tady. Oni jsou tady někde nahoře, vůbec nevím, co tam dělají, ale dobře, tak jo, tak tam buďte, kucí, no. Super. To mě bolí hlava z toho tepla. Hrozný. Dneska asi 30 stupňů venku. Katastrofa. Ani větrák tu nemám. Na tož klimatizaci. No. No, oni se tady staví bunkry totální, jo? Nebo jako, jak to mám chápat? Nebo, jo, to si stavili Sověti před Číňanama, jasně, chápu. Tady to je úplně zabunkrované. Počkat, kolikátkový jsou to bunkry aspoň? Ježiš, dvojkový, já doufám, že aspoň pětkový třeba, no. To by nám totiž pomohlo velice do budoucí války. Jako teoreticky bychom nemuseli válčit s Alice, ale spíš právě třeba s Čínou, že? Udělat z nich fašisty by bylo asi úplně jako ideální, protože oni by jim pak nezaručili nezávislost. Takhle se bojím, že by jim zaručit teoreticky mohli. No, jako nevím, jestli se to teďka vyplatí, jako oni začít přesvědčovat fašismus po 150 letech, ale tak...
Jakože, no, jakoby. Boosting a my boostíme teďka drať v Číně, United States, jasně, a pak Francie. A samozřejmě ten převrat, no a další spousta věcí, no je to prostě extrém. Tak. Tak. Jo. Super. No. A tak asi nemusíme povolávat ani tu armádu, vidím, že to asi nebude zas takový problém s těma Mongolama. Nebo neměl by být. Tak snad v pohodě. Že ta výstavba, já se ani nekoukám radši už na tu výstavbu, mě je to normálně zle. Mě je to seriózně normálně zle. Máme jednu civilní továrnu, kterou můžeme používat, jakože. A navíc. Podívejte. Podívejte. Aha. Aha. Dámy a pánové, neříkám, že je to úplně jako, jakoby fajné situace, jo, jakože. Není to fajné situace, ale bohužel si myslím, že to asi nějak úplně jako zvlášť nejde vyřešit momentálně s naší situací. Víte co, máme žádný prostě opravy na to už sereme. Vůbec nás to, prostě nás to už vůbec nezajímá, jo. My, a se ještě kouknu, ano, my se vrhneme totiž na nukleární technologie, ještě se tady podívám. Jenom jak jsme na tom s nukleární, no výborně, to se nám bude velice hodit. Že nukleární technologie, zatím ji teda zkoumat nebudeme, zatím si vyzkoumáme tyhle ty výzkumné pičovinky. Nebo ne výzkumné, já ne, jak se tomu prostě říká, no, tyhle ty jako agenty, nebo aby jsme věděli, co třeba právě teďka provádí jiné země. Jakože třeba u Francie to nevíme, super. Air Production, jo, Spain, dobře, asi nějaké totální letectvo, budují. Zajímavé. Tak, a co třeba Mongolové, jako? Nevíme. Nevíme nic. Úplné utajované spisy, tedy, řekl bych. Tak. Jsme tak jako chudej, ubohej stát a přitom vlastně ovládáme takovou část světa. Proto říkám, jo, tak v dnešní epizodě tedy asi na rozdělování opravdu nedojde, když se na to tak koukám, ale důležité je, že jsme dobili teda zbytek státu Neapol a v Mongolsku už to taky nevypadá nějak úplně zle. Myslím si, že to bude v pohodě. Takže v další epizodě doufám, že už se nám to povede. Doufám. Já už ničemu nevěřím, jo? Jako, po tom, co jsme tady dneska viděli, no to prostě hrůza, jako. Konkrétně myslím s tím Španělskem, jo? Jako, no. Tak to je prostě extrém, jako. Oni docela, oni i pušovali do Francie, no, oni měli tady obsazený tyto dvě políčka a potom, no potom jste to sami viděli. Takže jako rest in peace, Špejn, napište to do komentáře. Rip Spine. Přesně takhle. A jako je to smutné, no. Jako, co na to říci, prostě. Prostě Frankoset, jako no, jako prostě Franco Rip. No. Ale tak tady v Mongolsku to vypadá vážně v pohodě. Doufám, že třeba když dobijem Ulaanbaatar, tak by se mohli teoreticky vzdát, mohli by kapitulovat. Protože já nevím, jako, no to se asi fakt nestane, ale mají tady nějaké jiné město vůbec, nebo už jen partizánský boj teď teoreticky. Jako teoreticky to je teďka partizánský boj na území prostě ničeho. Něco jako v Afghánistánu, ale tak. Když chtějí bránit, no tak ať brání, no. Nám už to je víceméně jedno. Nás už to asi jako fakt nezastaví. Tak. Ano, tak to je opravdu k ničemu. Já nevím, co teďka jo, tady. OK. Musíme taky trošku šifrovat, že jo? Tak. Když už budeme umět ty spisy odhalovat, tak je musíme i umět pěkně zašifrovat. Tak. Výborně. No. No, nicméně, já si myslím, že si zbytek v podstatě dobytí teda tady toho
já nevím, jak to nazvat. Neříkal bych tomu úplně Mongolsko, říkal bych tomu prostě, no, vidíte to sami, no. Prostě dobývání pouště, no, tak nějak asi. Občas nějaké hory a. No, tak nějak. Prostě dobývání této pustiny si necháme na příští epizodu. Myslím, že by to už neměl být žádný problém. Pak by bylo teda dobrý, kdyby se rozpadla Kominterna. Co je zase tohle? To zase, jak, jako kde vznikly, nebo jako jak to mám chápat, nebo. Tak Stalin, počkat, WTF? German, a tak German, a mají někde jako svoji, nemají přece, nebo já nevím, tohle to už jsou dávno kapitulovaní, a jo, hlavně jsou tady vypsaní i třeba Italové, kteří už taky neexistují, jasně chápu. Cože? Proč je Chile v Kominterně? Může mi někdo vysvětlit, proč je Chile v Kominterně, jakoby? Co to do prdele, cože? Já nevím, dámy a pánové, je to vážně extrémní. Prostě Chile, fašistický Chile, kdyby byli komunisti, tak nic neřeknu, ale fašistický Chile v Kominterně. Zajímavé. No, nicméně, já si myslím, že to pro dnešní epizodu tak nějak stačilo. Doufám, že se vám líbila, pokud ano, budu rád za like, odběr, sdílení. A ještě na poslední chvíli, teda, ale to už stejně všichni vypli asi, tak jsem chtěl říct, že včera jsem měl v plánu teda dělat sestřih z hokejového zápasu Pardubice Hradec. Pardubice prodali 0-1, takže jsem vlastně rád, že jsem ten sestřih nakonec nedělal, neměl jsem na to ani moc času, ale hlavně si myslím, že bych to stejně nevydával, protože vidět jeden gol v zápase, no to je prostě ubohost, jako to je úplně ubohý za celý posraný zápas, no, hrozný, prostě hrozný, nedalo se na to koukat. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, budu rád za like, odběr, sdílení a vy se tím mějte, takže čus.